Jen špatný sen. Jdu na záchod. Nelze snad nic považovat za hřích. Bůh nás nechal na pospas našim problémům, ale věřme, že Pán nás neopustil ani v těchto těžkých chvílích. Kontrola. Pust tu holku. Našli jsme tohle. To je po mém otci. Ale měl jsi to u sebe a to je problém. Dobře víš, že vůdce tady nestrpí nikoho, kdo by měl s tou nákazou cokoliv společného. To, co zničilo tuhle civilizaci, zešlo z laboratoří. To ví každý. Můj otec s tím nemá nic společného. Musíš odejít. Cože? To nemyslíš vážně? Ty jeden idiote, máš štěstí, že se mi o tom podařilo přesvědčit. Vůdce vás chtěl okamžitě oběsit. Musíš odejít. A hned. Co ona? Ne, to ne. Musíte odejít. Hned teď. Ještě si zbalit věci. Mrzí mě to, ale zachránil jsem vám život. No je stejný, jak kdyby jsi nás oběsil. Počkej! Počkej. Asi 10 kilometrů odsud. Je další tábor. Jsou tam Rusové, mají prej i léky. Díky. Počkej. Na, vem si tohle. Bůh s tebou. Hej s tebou. Mrzí mě, co dopadlo. Není to tvoje vina. Je to moje vina. Neměl jsem si ty věci nechávat. Byla to blbost.
co myslíš? Pořád tam jsou? O tom nepochybuju. Počkej tady. Buď opatrný. Pokud tu most nelhal, tak už nejsme tak daleko. Kolik? Tak 50-60 kilometrů. Spíš mě ale děsí ten podezřele velký klid. Jak to vypadá s jídlem? No, konzerv je dost, ale s vodou je to horší. Máme málo vody? Poslední 2 litry. Pokud to vyjde, tak zítra budeme v pevnosti. Co to bylo? Slyšel jsi to? Jo. Yeah. Co to je? To může být ten jediná věc. Rychle naskoč. Mizíme odsud.
došel na benzín. To nemyslíš vážně. Myslel jsem si, že nás to tam doveze. My jsme ji našli, jak tam asi byla jen polovina nádrže. Aj zlu. Co teď? No, zbývá nám ještě asi 10 kilometrů. Když budeme dost rychlí, tak to do večera můžeme ještě zvládnout. Nechci tu spát další noc. Tak, Michel. Zradši střelím kulku do hlavy. Tohle neříkej. Podívej se na mě. Podívej se na mě. My to zvládneme. Došli jsme až sem. Večer dojdeme do pevnosti. Dobře? Počkej tady. Podívám se ještě tamhle. Třeba tam něco najdu. Hned jsem zpátky. Moc mě to mrzí, Michael. Co? Ne, to ne. Musíš mě tu nechat. Ne, ne, ne. Ponesu tě. Donesu tě do pevnosti. Prý tam mají léky, určitě tě z toho ještě dostanou. Za jak dlouho? Co? Jak dlouho bude trvat, než se to stane? Já nevím. Víš, tvůj otec byl vědec. Můžou to být 3 minuty nebo 2 hodiny, ale byly i případy, kdy to trvalo třeba několik dní. Miluji tě, Michael. Ne, tohle ne. Michelle?
Můj svět je plný krve, strachu a smrti. Když nezabiješ, zemřeš. Jsou ale věci, které jsou horší než smrt. U někoho to trvá 2 minuty, u někoho 3 a u někoho i několik dní.